Dneska se nacházíme na jednom z nejkrásnějších míst světa, v italské Val Gardeně, která leží přímo v srdci jedinečných Dolomit. Pokud chcete, aby vaše aktivní dovolená zahrnovala turistiku, feraty, výlety na kole nebo i bajkové traily, a to všechno v horách, ze kterých se vám bude tajit dech, pak jste ve Val Gardeně naprosto správní. Turistické možnosti tu nespočítáte a z údolí se můžete vydat prakticky kterýmkoliv směrem, ať už za pomoci lanovek anebo po sníh. Pohodovější turisti tu můžou volit malebné pěšinky s dolomickými výhledy. Zkušení horolové si tu pak užijí poctivou vysokohorskou turistiku. Zatímco na jedné straně údolí se vám odkryjou výhledy, že budete mít majestátnou selu jako na dlani, na druhé straně údolí se bude přímo nad vámi vypínat skalní trojzubec Sassolungo, který je pro Val Gardenu charakteristický. Milovníci adrenalinu tu jistě uvítají několik ferat. My jsme si vybrali feratu Forcello Sassolungo, která patří mezi ty kratší, zabere okolo 2 hodinek a má takovou střední obtížnost. Nemusím popisovat, že výhledy byly opět dechberoucí. Cyklisté tu budou nadšení stejně jako turisti, protože slavný okruh Sella Ronda si tady můžete dát i na kole. Dokonce 2x ročně se tady pořádají speciální Sella Ronda Bike Days, kde je celý okruh uzavřen jen a pouze pro cyklisty. Ochuzeni tu nejsou ani milovníci terénní cyklistiky a kromě množství cyklotras je tu pro ně připravená i bajková verze Sella Ronda okruhu. Nečekejte žádné nudné šatoliny. Okruh vede po hravých pěšinkách, ta nejstrmější stoupání zdoláte za pomoci lanovek a dolů potom svěštíte po jednoduchých trailech, které jsou určené pouze pro kola. Konec konců, Val Gardena má i svoji vlastní trail arénu, takže se tady celkem projedete na 6 trailech. Ty nejsou nikterak technicky náročné, jsou vybudované do stylu pozvolných flow trailů, takže tu jde jen o klopené zatáčky a mírné terénní vlny. No a samozřejmě ve většině případů tady brázdíte traily s výhledem přímo na selu. Ať už pěšky nebo na kole, doporučujeme tu navštívit i působivé údolíčko Langenthal, které je sevřené vysokými kolmými stěnami a v panenské přírodě se tady najde i speciální jezírko Lech de Champedel, které je k vidění pouze pár týdnů na jaře. Ve Val Gardeně se můžete ubytovat přímo ve vesničkách v údolí, které jsou celkem 3 a každá má něco do sebe. Hlavní vesnicí je Ortisei, která je nejstylovější, hostí načančené hotýlky, kavárničky, bárečky a butiky. Srdcem Val Gardeny je potom Santa Cristina, ze které máte nejlepší výhled na Sassolungo, a poslední vesnicí je Selva, která je nejvýše položená a ze které máte okruh Sella Ronda přímo na dosah. Andrea Dringubáková, redakce Snow.